že to jsou tyhle, pak samozřejmě tyhle patenty, jako když začnete ty patenty hledat, tak vám se odkryje, to jsou tisíce patentů, jo, který se různě řadí jako do různých kapitol. Pak je tam třeba patent pro monitorování hloubky spánku, jo. Takže to je patent CN 10 76 47 84 7, a to vám vlastně monitoruje jako vlastně vaše alfa nebo vaše vlny během spánku, já nevím, jestli jsou tak alfa, beta, nebo jsem zapomněl. A každopádně vás to monitoruje a zase se to někam posílá, takže si to pamatuje i vaše myšlenky. Takže jsou vylepšený a i vlastně těmhle věcem se nedá moc jako uniknout, když vám to vyjde do hlavy a hraje to s váma myšlenkovou soutěž. Takže potom vlastně jak to zastavit, samozřejmě vy jako kvantový počítač, když se na to díváte z toho nejdokonalší verze, když se na to děláme z toho fyzického světa, který, nebo když se na to díváte z pohledu jisté duše, nebo jak chcete, to je v celku jedno, tak samozřejmě můžete vlastně se rozhodnout, jakou stranou chcete jít, a když se vlastně tohle pochopí hodně lidí na světě, tak se může stát právě ten kvantový skok, že v naší realitě se nic nestane lineárně. Jo. Že když jdete aj na tu kvantovou délku, jo, nebo plánkovou délku, tak to je nějakých 10 na minus 37 metru a potom už vlastně neexistuje naše fyzikální realita, jak ji známe. A tam to není jako, že by to bylo jako spojitý, ale to je diskrétní, tam jsou takový skoky, jako schody, takže máte vždycky ten tak kvantová délka, to je minimum energie, jak se to tady vlastně jako, to je stavební blok vlastně celého našeho vesmíru, jo, a ten má určitou velikost a tím pádem to není jako lineární, že by to bylo jako nějaká přímka, ale to právě po těch skokech, skocích. Jo, takže vlastně to stejné se dá aplikovat i k vlastně tomu vědomí těch lidí, když se dostatečně lidi jako pochopí, co se děje, tak může právě dojít tomu kvantovýho skoku a lidi najednou začnou jinak myslet. Jo. Přesně tak, to je to, co tvrdím, že je potřeba mít ten informační náskok, abychom mohli těm hrozbám čelit, protože třeba když se bavíme o těch Google patentech, a já opět nabádám vás, milí posluchači, proklikejte si je, přečtěte si je, protože budete opravdu zírat. A mimochodem na to ovládání na dálku má Google také patent, konkrétně přístroj a metodu pro dálkovou kontrolu a změnu mozkových vln. Já tady přečtu ten abstrakt mimochodem toho jednoho patentu, jo, od Google. Všechno si můžete samozřejmě, jak říkám, rozkliknout v popisu pořadu pod jednotlivými odkazy na YouTube. Takže zařízení a způsob snímání mozkových vln v poloze vzdálené od subjektu, přičemž elektromagnetické signály různých frekvencí jsou současně přenášené do mozku subjektu, ve kterém signály vzájemně interferují za vzniku vlnového průběhu, který je modulovaný mozkovými vlnami subjektu. Interferenční vlnová křivka, která je reprezentativní pro aktivitu mozkových vln, je mozkem znovu přenášena do přijímače, kde je demodulovaná a zesílená. Demodulovaný průběh té křivky je poté zobrazený pro vizuální prohlížení a směrovaný do počítače pro další zpracování a analýzu. Demodulovaný tvar vlny lze také použít k produkci kompenzačního signálu, který je přenášený zpět do mozku, aby došlo k požadované změně elektrické aktivity. Konec citace. Třeba ten kompenzační signál v podstatě vyruší ty původní originální myšlenky, naše myšlenky, a přenese tam myšlenky z toho takzvaného kompenzačního signálu, jak oni tady hezky píšou krásně, aby došlo k požadované změně elektrické aktivity. Což je vědecký eufemismus v podstatě, aby nám do mozku implementovali cizí myšlenky, které by přebyly jaksi ty naše myšlenky. Můžeme si tam stáhnout PDF, podívat se na obrázky v rámci toho patentu. Je to naprosto fascinující. Čili je dnes možné v podstatě ovládat subjekty, jak se to píše, čili lidi na dálku, tvarovanými signály frekvenčních paprsků na základě té naší unikátní frekvence, tedy aury, řekněme. Jako je, no. Akorát, když to ten člověk ví, tak s tím může nějak nakládat. Neusíš o tom neví,
líbí a přesně, tomu přesně. Podlehne a je to pak ta jako apokalypsa, že se dívá jenom do toho mobilu a ten na něho prostě furt vyzařuje nějaký jako vlny a on je s ním, to je závislost, to je jako mobilní závislost, jako, ne, jako jak drogová závislost, tak je jako digitální demence a pak vlastně z toho jsou všechny ty jako věci a ty patenty tady jsou a ty jsi to hezky ocitoval, to jako respekt a říkám, co tomu dodat, no, jako aby si ty lidi to přečetli, protože s tím souvisí, a i když vás třeba jako monitorujou nebo nějak vás jako se snaží číst, tak můžete mít různý pocity, že vás někdo sleduje, že máte pocit, že vám bolí hlava nebo nějaké jako různý takové pocity, které nejsou ve vás normální a najednou jako přišli teď, jo. Že máte pocit, že jo, je to syntetická telepatie. A chceme zase trošku brzdit, abychom v každém nevyvolávali dojem a obavy, že vás někdo sleduje, že vám vtiskává do paměti nějaké pocity. Je to opravdu prováděné na té individuální bázi, když je to potřeba. Prostě ty technologie tady existují, tak ale abychom v někom třeba neznásobili nebo nezvětšili nějaké, řekněme, nakročení k vyvolání stupně ataky, schizofrenie, bipolární poruchy, afektivní bipolární poruchy a tak dále. To opravdu nechceme. My pouze tady říkáme a opravdu je to ověřitelné tady právě v rámci pomocí těch odkazů, které tu máte v rámci popisu pořadu na kanále YouTube, kde si můžete proklikat ty odkazy. A já jsem tím opravdu unešený a fascinovaný, když mi to poslal. Já když jsem to tady projížděl, tak jsem normálně zůstal s otevřenou čelistí, s otevřenými ústy. To je oficiální věc, to je uvedené přímo v Google, ty všechny odkazy máte v popisu pořadu na kanále YouTube, to je vážně něco neuvěřitelného, ale jaká je ta technologie, která nám dokáže skenovat a číst naše myšlenky, ale hlavně měnit tím, že vytvoří kognitivní model našeho mozku, čili k tomu se už dostáváme, digitální kopii našeho vědomí, naší duše, včetně emocí, pocitů, instinktů, protože v rámci čtení a měnění našich myšlenek to vůbec také není daleko od reality, protože Google tu má také patent na vysílací jednotku, která vysílá modulované elektromagnetické vlnové paprsky do takzvaného lidského přijímače, rozumíme mozku, aby ovlivňovala naše myšlenky, chování, nebo tady mají další patent Google pro analýzu mozkových vln, kdy mohou mozek uvést do stavu přijímání alfa vln nebo theta vln a následně přenášet zvukové zprávy do mozku a tím ovlivňovat naší mysl na té mentální rovině, to znamená pocity děsu, pocity strachu, radosti, jo, cokoliv. Takže oni nám v podstatě můžou zlepšit paměť mozku, mentální soustředěnost a oni tady dokonce popisují v tom balíčku dekodér formátu MP3, ve kterém jsou nahrané ovládající zvukové zprávy, jo, ty zvuky, kterými nás oni v podstatě budou ovládat a potom tu mají zvukový dekodér pro demodulaci toho signálu, aby se ten signál skonvertoval do požadované frekvence, kterou bude následně podprahově vyslaný do mozku k ovlivnění mysli. Ten signál, jo, to je opravdu něco fascinujícího. Tohle všechno normálně existuje. Je to oficiální v Google patentech, čili tímto způsobem nám přístroje dokážou měnit myšlenky mentálně, psychicky, energeticky. To je nutné pochopit. To jsou opravdu všechno oficiální patenty. Já opravdu jsem tím úplně unešený, jo. Jako je to tak a řekl to hezky a jenom bych fakt třeba ocitoval jenom toho Tesly, ten to vlastně věděl, tady ty věci, on to používal a dar mentální síly pochází od Boha nebo božského bytí a pokud soustředíme svou mysl na tuto pravdu, dosáhneme souladu s touto velkou mocí. Jo, my prostě v sobě máme tu moc to sobě jako probudit a sjednotit se, jo, a v tom je si myslím odkaz dnešní doby hlavní. A je to za všema covidama, za všema, to je jenom začátek, aby v nás něco se probudilo. To stejně i otec kvantové fyziky, Max Planck, řekl, že vědomí vytváří naše fyzickou realitu. Takže to je o tom prostě změnu toho myšlení, že tady nezůstane kámen na kameni. A nemusíme si to představit jako apokalypsu a nic takového. Jo, ani jako nějakou mikronovu, že tady prostě nás slunce, jako kdyby
jako zničí svou erupcí energie. Jo, to se dá udělat štít a to, vlastně to se dá udělat taky, jo, a to nepustí nic do sebe a vlastně všechno to odstíní. Takže všechny asteroidy a všechno, takže my se fakt dostáváme přes tady ty nervové věci nebo ovládání k těmhle dalším následujícím myšlenkám, kam to vlastně všechno vede. Jo, když celá ta technologie, všechno a proti čemu tady možná potenciálně stojíme, co tady je a